tam můžeš oblíž. Ještě na prdeli to máš. Ukáž. Musíš zaplazit na druhou stranu. Pozadu. Tak, a, pozadu. A dávaj ono. Kraula. Do no, už se může oblít. Ještě záda. Od záda? Jo. Máš no, na levo. Troška. Ne, troška. Troška. Na levo? Troška. Nad zadkem. Troška, ale iba troška, to nemusí zadit. Ještě dobrý? No jo, úplně si čistý, jak po sprche. Hej, co u něj viděl ten skrv? Já pojedu. Jsem dobrý. Na rozdíl od tebe. Ty si prostě nic neudělal. Já čekám na sloníčku, kým tě vrstvy zasnu. Jo, to jsem ho tak říkal. To bys byl nasranej to, kdyby to Tomáš za sebe jenom tak oprášil. Tak to by bylo hafo nasranej. No jo, čisté ponoč. Děcka. Jsem čistý, ale... Plije sňákové. Ale prebiju ten frajgel.